Dobrý den, vítám vás opět u pořadu Blesk podcast a zase trošku nachlazeně zdravím vás Jiří Marek. A tentokrát pro vás mám nachystaného výborného učitele a také kolegu podcastera, který má podcasty Hovory z kabinetu. Zároveň je to mluvčí organizace Otevřeno a jak jsem zmiňoval, učitel biologie a dějepisu na základní škole Strossmayerovo náměstí Daniel Pražák. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům a díky za pozvání. Já jsem rád, že jste přišel, Dane. Budeme se hodně bavit spolu na začátku o válce na Ukrajině a jak to vnímali děti. Kdy oni přišli za vámi, ty děti, na základce a ptali se na válku na Ukrajině? A co třeba je konkrétně zajímalo? Je to těžké takhle říct. Vlastně, mám problém říct, už je to dlouho, protože to vlastně dlouho není. Ale i v tom školství se ty věci rychle střídají. Ale bylo to hned záhy. Já ten den, co válka vypukla, nebo ruská agrese na Ukrajině vypukla, tak to ráno jsem neučil, ale první, co bylo, že jsem věděl, že si musím jít koupit noviny, protože i pro mě jako dějepisáře to bude nějaký historický pramen, se kterým můžeme pracovat. A ten druhý den, když jsem učil, tak jsme se tomu vlastně věnovali ve všech hodinách, protože ti žáci se na to ptali, ti žáci vlastně někteří opravdu potřebovali vědět, co se děje, protože se k těm informacím nedostali. A v některých třídách to bylo o to bolestnější, že třeba do naší třídy před dvěma roky přišel chlapec z Ukrajiny a ošetřit vlastně tu situaci, co se děje. To jsem považoval za podstatné a stejně tak jsem považoval za podstatné, aby i třeba děti, které jsou z Ruska, tak aby se nestaly terčem šikany nebo aby se to nesvezlo po nich, což by nebylo dobře. Pamatuji si, že když byly ty zprávy o ruských vojácích u elektrárny Černobyl, tak to byly dětské otázky na tohle téma, vlastně, co by se stalo. A myslím si, že každý učitel, nebo já vnímám, že někdy není důležité, s čím do té hodiny já přicházím, ale co momentálně potřebují ty děti. Takže to byla hodina, která měla být věnovaná něčemu úplně jinému, ale oni měli spoustu otázek právě na potenciál nějakého jaderného nebezpečí, což nejdřív jsme si ukázali, kde je dobré hledat ty informace a pak jsme se možná vrátili o pár desítek let zpátky, protože jsme si cvičně, ale vysvětlili jsme si, že to není u nás na pořadu dne a zkoušeli hledat, kde jsou jaké ukryty a co bychom vlastně dělali, kdyby se to stalo. A tak to byla nějaká i práce se zdroji hledání na internetu a podobně. Ale mám pocit, že po několika týdnech i pro ty žáky bylo důležité věnovat se jiným tématům. A možná to i vy tak cítíte, že těch zpráv je hodně, je to stresující a asi není úplně potřeba ty žáky tím zavalit, ale jako svoji povinnost beru, že pokud ti žáci se o to zajímají a ptají se, tak já mám odpovídat a mám taky být připraven na to říct, že nevím, že tuhle informaci já vlastně nemám ověřenou, že si nejsem jistý, jak bych to třeba zkoušel hledat. A my jako učitelé obecně si nejsme prostě chodící encyklopedie, zvlášť v době mobilních telefonů a Wikipedie, ale máme těm žákům ukázat tu cestu, jak ty informace třeba najít, jak je ověřit a podobně. To bych jenom chtěl říct, že výbornou věc dělá společně Centrum Locika, Scout a Člověk v tísni, kteří vlastně z kraje té ruské agrese dělali vysílání pro děti, připravují pro učitele celou řadu materiálů, jak s tím pracovat, je tam vlastně jako i psychologická pomoc a podobně, což považuji za perfektní. Uh-huh.
jak jste mluvil, zaujalo mě více věcí, tak začnu tou první. Hnedka na začátku, když jste teda přišel ten druhý den do té třídy, tak jste říkal, že někdo o tom nevěděl. Jak je to možné, když ty děti mají přístup k internetu, k televizi a tak dále? Ne, že úplně nevěděl, ale že jim třeba chyběly ty informace. A i v Praze jsou rodiny, které třeba nemají televizi, nebo nemají doma stabilní připojení, nebo se to tam prostě neřeší. Já jsem se jich neptal, jak to, že to neví. A jenom vlastně mi přijde dobré říct, že ta covidová situace nám ukázala, že i v Praze, nebo řada lidí to pravděpodobně věděla, přiznám se, že pro mě to bylo určité překvapení, že i v Praze vlastně jsou rodiny, které nemají třeba doma počítač nebo nemají doma stabilní internet, což byl určitý náraz, se kterým jsme se museli tenkrát vyrovnat. A různé školy se s tím vyrovnávaly různě, ale něco nás to naučilo. Naučilo víc a odtud já beru ten předpoklad, že možná kvůli tomuhle to nevěděli. Bylo hezké, že v mé třídě jako projev solidarity chtěli žáci vyvěsit velkou ukrajinskou vlajku, kterou namalovali, a asi jste zaznamenali nějaké kauzy okolo toho, jestli je vlastně možné vyvěšovat státní symboly na školy, která je státní instituce. A protože se snažím své žáky vést k tomu, aby uměli vlastně řešit problémy a hledat řešení, tak našli schodu a vyvěsili z okna. A což bylo hezké i tím, že tam vlastně máme toho ukrajinského chlapce, pro kterého to bylo nějaké vyjádření solidarity. Zmiňoval jste ruské děti a jak jste musel vlastně nějakým způsobem... Já přímo žádné ruské dítě neučím, ale to, že mi přišlo důležité a bavili jsme se o tom třeba s kolegy, vlastně i tyhle děti ošetřit a vysvětlit těm ostatním, že tam jako vlastně nemá směřovat ta... Takže jste postupovali nějak jako kolektivně s ostatními učiteli, že jste se nějak domlouvali na tom postupu, co teďka by bylo nejlepší, že jste si třeba vzájemně radili? Takto a také vlastně nás v tom vedení podpořilo, že přišel prostě, přišla zpráva o tom, že pokud se děti budou ptát, je to naprosto v pořádku se tomu věnovat, a stejně tak s tím, pokud jsou právě, že máme žáky z různých etnik, abychom mysleli vlastně ještě více na ně, aby byli v pořádku. A mluvil jste tady s těmi kolegy, říkali vám, jak to dopadlo, co jim vlastně řekli, jak na to ty děti reagovaly? Já si nejsem úplně jistý, jestli je fér do tohohle zabíhat, ale jednu věc chci zmínit, kterou mi kolegyně řekla, a to, když se jedné žačky vlastně pořád ptali ostatní, co si o tom myslí. A já nevím, jestli bychom my byli schopni jako druhý den říct, co si o tom myslíme, a pořád dokola to vysvětlovat. A vlastně já jsem si tam uvědomil, jak by to byla možná přirozená otázka na to dítě, že chcem zjistit, jak se cítí, ale že ona sama pak říkala, že jí to bylo velmi nepříjemné. Což mi přišlo, něco jsem se tím naučil. Budeme se bavit o mediální gramotnosti učitelů, ale začneme u dětí. Jak jsou na tom současné děti se svojí mediální gramotností? Dokážou odlišit deepfake, nebo spíš dezinformace, takto od skutečných reálných zpráv? Skvělá otázka. A přiznám se, bylo by skvělé vytáhnout teď nějaká data, na základě který bych mohl to zobecnit. Mám jenom nějakou svoji osobní zkušenost s těmi dětmi v mé třídě, kde se žáky snažíme vést na naší škole k tomu, je to státní základní škola, aby informace se učili ověřovat. Mám kolegyni, která spolupracuje právě třeba s jedním světem na školách. Příští týden budeme mít společně program ještě s jedním kolegou právě na ověřování a na práci s informacemi, na práci s médií. A někdy mi až přijde, že ta generace současných druhostupňových dětí tak je dál než někteří dospělí. Okay. A otázka, jestli dítě dokáže rozlišit deepfake,
Nejsem si jistý, jestli bych to já zvládl. Já jsem myslel dezinformace, že jsem se přeřekl, pardon. Ale je pravda, že je takové to hezké video, myslím, že to je na písničku Imagine, kde jsou různí světoví vůdci, jak zpívají Imagine a různí zároveň diktátoři a demokratičtí. A vlastně jenom pustili jsme kdysi v angličtině tohle video, jestli to tak mohlo být, a bylo to velmi rychle odhaleno, že to takhle asi nebylo. No, když jsem se teda přeřekl na to deepfake, tak to bylo zase video s Tomem Cruisem, které bylo velmi reálné a spousta lidí opravdu na to naskočilo a byl to deepfake. A teďka k té mediální gramotnosti učitelů. Teďka na Seznam zprávy je kauza s učitelkou Martinou B., která učila na základní škole na Dlouhém Lánu, která je v Praze, a v jedné hodině tam vyprávěla vlastně celou tu dezinformační kapitolu, jak je to mezi Ruskem a Ukrajinou, že vlastně se tam na Ukrajině zabíjelo a další jako nesmysly. A ti žáci to natočili, pak to předali jednomu tatínkovi, ten to začal řešit s ředitelkou a ředitelka tu učitelku propustila na hodinu. Tak jak vy na tuhle kauzu nahlížíte? Je to něco ojedinělé v tom prostoru? Chci věřit, že to je ojedinělá kauza, a chci věřit, že kdyby se takové věci děly, tak se najde mnohem víc dětí, které budou schopny konfrontovat. Protože i to je něco, co máme žáky učit, aby se postavili bezpráví, nebo aby se postavili lži. A ten moment, kdy tuším, že v tom článku paní redaktorky Cirokové vlastně bylo, že oni s ní se pustili do diskuze, což osobně jako se mi ta reportáž četla velmi těžce, protože je to vlastně kolegyně a podobně, tak jsem, přiznám se, že jsem cítil hrdost na to, že máme takové žáky, kteří nemohli vědět, co se stane, tak pravděpodobně by, já nevím, dostali pětku, ale že se prostě postavili proti něčemu, co nebylo dobře. A to vypovídá asi o tom, že na té škole ty poměry nebudou tak špatné, protože ta škola pravděpodobně k tomu ty žáky vedla. Nebo já tu školu neznám, ale na škole, kde panuje strach a nekomunikace, tak by se asi ty děti k tomu takhle nepostavili. Ti žáci, pardon. Teďka stojíme před takovým tím dilematem, zdali je v pořádku, že se vyloučí učitel, který šíří dezinformace, který pravděpodobně asi odvádí dobrý výkon, co se týče učení, že naučí ty žáky, co je potřeba dle osnov, ale na druhou stranu, pak když je tato hodina, tak šíří ty dezinformace. Je to dobře, že byl vyhozen ze školy? Ono i součástí, jste řekl, osnov rámcových vzdělávacích programů vlastně je už 15 let výuka ke kritickému myšlení a k mediální gramotnosti. A nejsem právník, neznám tu situaci na té škole a vlastně nedokážu říct, jestli je to dobře. Přijde mi, že je dobře, že se ty děti proti tomu postavily a že že to paní ředitelka nějakým způsobem řešila, že se to nesnažila zamést pod koberec, protože byly v českém školství bohužel kauzy, kdy se ten problém zametal pod koberec. A nevím. Nevím, Nevíte. Tak jinak, jaké jsou teďka v tuto chvíli, řekněme, bezpečnostní kotvy, které nám vlastně umožňují zjistit, co vlastně ten učitel učí a jak to učí? Na řadě škol, na řadě českých škol, se děje to, že učitelé běžně mezi sebou sdílí co a jak a kdy učí, sdělují si typy do hodin nebo k sobě chodí na náslechy, hospitace, navzájem si dávají zpětnou vazbu. Já mám to štěstí, že na takové škole učím, kde se tohle děje a kde i sdílíme takové věci, které třeba se stalo něco neobvyklého v hodinách, jdeme se zeptat kolegů, jak by takovou situaci řešili oni. A do téhle míry existuje ta, můžeme říct, kotva, vy jste použil slovo kotva. A zároveň na řadě škol jsou třeba schránky důvěry, nebo řada ředitelů to má, takže jejich dveře jsou opravdu otevřené a to dítě tam může kdykoliv přijít. Ale že by existovala nějaká
hloubková kontrola toho, kdy, co, jak učitel učí, o tom nevím, že by bylo. A je v pořádku natáčet toho učitele, když říká něco, s čím jakoby ten žák nesouhlasí? To je právní otázka. A já slyšel jsem kdysi pojem oprávněný zájem, tuším to byl, který se na řadu situací dá vztáhnout. A já se tady přiznám, že v té situaci jsem nebyl. Jak jsem řekl, cítím určitou hrdost, že ti žáci se za to postavili. Jestli je to právně v pořádku, to já říct nedokážu. Já vás tímto tématem už nebudu trápit, spíš se zeptám na jeden ze stereotypů, který se objevuje ve společnosti a tvrdí se, že s dětmi je to horší a horší. Tak co si vy o tom osobně myslíte? Mluví se ve spojitosti s jejich chování, že se nechovají úplně správně a také třeba nad tím, že tráví spoustu času nad technologiemi, nemají takové znalosti jako třeba ty starší generace. Tak jak to vnímáte vy? Tak tuším, že tohle se říkalo už, nevzpomenu si teď, jak se přesně jmenoval ten filozof, ale už ve starověkém Řecku se říkalo, že ta mládež prostě je horší a horší, tak hold, tenhle stereotyp nám tady přetrvává vlastně až tisíciletí. Ty děti jsou jiné. A přijde mi důležité zmínit, že tyhle děti, které teď máme ve školách, tak zažili něco, co mnoho generací ne. A to jsou ten náraz, který u nich byl v podobě distanční výuky, něčeho, co jsme tu doteď neměli, kdy byly ty děti zavřené doma, třeba ve víc sourozencích, řada rodin měla různé problémy a přijde mi, že je důležité při tom, když hodnotíme jejich chování, mít tohle na paměti. A když si vezmeme, jak na nás dospělé doléhá třeba ta agrese na Ukrajině, tak jak to musí doléhat na ty děti, které vlastně neměly, když to řeknu, 2 roky klidu. A pokud se na to díváme touhle optikou, tak možná se nám řada výkyvů v tom chování povede lépe vysvětlit. Mm-hmm. Nemyslím si, že jsou děti horší. Děkuji za odpověď. My jsme na to narazili v tom našem rozhovoru. Mluvil jste o sociálních rozdílech a to je jedna z věcí, co by mě docela zajímala. Jak to je vlastně v Praze? Poněvadž tady vidíme, že některé rodiny jsou jako extrémně bohaté a jiné naopak docela chudé. Tak řeší se to v těch kolektivech? Nedávný výzkum, tuším, že to bylo PAK Research, vlastně ukázal, že to není ani tak, že ty sociální nerovnosti nejsou na úrovni měst, okresů, ale že to jsou ještě ty menší celky. A i v Praze jsou taková místa nebo i ve velkých městech jsou taková místa, stejně tak v Brně. A platí, že se ve školách potkávají děti různé sociální úrovně a na škole nebo vyspělé vzdělávací systémy, ke kterým bychom se chtěli řadit, tak vlastně s tímto programově pracují. A já jsem psal konkrétně, nějaký můj příklad je, že jsem psal diplomovou práci na využívání digitálních technologií ve výuce, kde tohle byla určitá hypotéza moje, že u různě zajištěných rodin, respektive když se míchají děti z různě zajištěných rodin ve škole, tak to může vzbuzovat nějaké tření, že někdo má lepší, horší telefon. A překvapením pro mě bylo, že žádný z těch učitelů, se kterými jsem to řešil, žádný z respondentů v tom dotazníku, kde jich bylo přes 1000, tak nic takového si nevšiml. Uh-huh. Což tím nechci říct, že to neexistuje, je to nějaká moje osobní zkušenost a máme děti, které třeba nemají chytrý telefon a zároveň jsme škola, která, a myslím si, že většina českých škol, zvlášť po covidu, už dneska má zařízení, která může těm žákům půjčit a která může učitel do té třídy přinést. A já teď nevím, jestli jste se na to ptal před rozhovorem nebo teď, ale bavili jsme se i o tom vlastně zlobení, když to řekneme s digitálními technologiemi. Tak to, co myslím si, že my jako učitelé bychom měli ukázat dětem, jak tu technologii využívat a taky, že je někdy dobré si od ní odpočinout a
já dneska jsem zkoušel takovou věc, že jsem nechtěl, aby byli na těch mobilech, ale chtěl jsem, aby pracovali s internetovými zdroji. A tak jsme právě pracovali s přinesenými přenosnými zařízeními, kde byly dvě stanoviště, na kterých si to mohli hledat ty informace a dál pracovat vlastně s papírovými zdroji. Když půjdeme v tomhletom tématu trošku do hloubky, tak to není jenom otázka té hodiny, ale to je i otázka té schopnosti těch dětí mít tu znalost to ovládat tím, že to mají doma, pracují s tím. A pak tady ještě máme tu věc, že ty děti si třeba musí doma splnit nějaký úkol na tom zařízení, nebo dostanou třeba za úkol něco sepsat, vytvořit a potřebují se k tomu dostat prostřednictvím internetu. Tak nedostává se školství trošku do pasti, že bude znevýhodňovat opravdu ty chudé děti? Myslím si, trend v současném našem školství je také ten, že pokud po dětech, teď mluvím o základním školství, chceme, aby něco dělali, tak to mají dělat v té škole. Uh-huh. A tam míří třeba to, když by mělo to dítě dělat nějakou prezentaci odpoledne, tak to, co se týká výuky, tak by se mělo dít v té škole. Ale podobně, jak jsem říkal, jsou školy a my tak také fungujeme, kde když by to dítě mělo tenhle problém, nebyla doma třeba ta technika, tak vlastně právě od té pandemie jsou zařízení k zapůjčení a jsou i přenosné modemy k zapůjčení, které ty rodiny mohou takhle využívat. Uh-huh. A my jsme na škole měli několik takových rodin, které právě třeba v době lockdownu si ty zařízení takhle půjčovaly. Co vy si osobně myslíte o soukromých školách, kam často právě dávají ty rodiče, ty děti proto, aby dostali daleko lepší vzdělání než na základních školách? Není to trošku kontraproduktivní v tom, že se nesetkají právě s dětmi z této jako chudší, řekněme, vrstvy? A to je těžká otázka. A nechtěl bych to ani rozdělovat na chudší a bohatší, ale je z výzkumu víme, že je pro děti velmi přínosné, když jsou co nejdéle pohromadě. Různé děti, různě. Což právě pokud se bavíme o tom systému, kde máme soukromé školy a kde máme dál různě dělené školství, například na víceletá gymnázia a podobně, tak tomu nejdeme naproti. A zároveň rozmach soukromého školství je určitou odpovědí na asi nespokojenost s tím státním školstvím. Já jsem učil na několika soukromých školách a poté jsem zakotvil ve státním školství. A přijde mi, i co se bavím s různými kolegy po celé republice, že se nedá říct úplně dělící čára mezi, že soukromé mnohem lepší, státní většinou horší, byť i takové názory zaznívají, ale že i státní škola může být excelentní a i soukromá škola může být v něčem problematická. A zároveň na řadě soukromých škol se dějí inovace, dějí věci, které se třeba v tom státním školství daří prosazovat podstatně pomaleji, nebo přístupy, které jsou moderní, ale které najdeme taky na některých státních školách. Zůstaneme u státních škol, konkrétně v Praze, poněvadž tady je to velká věc, že matky nebo rodiče přemýšlí už dlouho dopředu nad tím, kam umístí své dítě. Třeba já mám 3,5letého syna a moje žena už začíná trošku bláznit, kam vlastně toho našeho Pepína dáme. Poněvadž tady jsou velké rozdíly mezi těmi školami základními. Je to pravda, že opravdu je to takový rozdíl? To byste asi do podcastu měli pozvat třeba někoho z České školní inspekce nebo ze školského odboru. Ale to, že obecně v českém školství máme velký rozdíl mezi školami, tak pravda je. Co si já pamatuju, tak je to na úrovni krajů. Ale to, že bohužel tady neplatí to, co si vytkli například Finové, že nejlepší škola je ta, která je nejblíž, a tím mysleli to, že každá škola je stejně dobrá, tak to se nám zatím nedaří. Nicméně tu jsou iniciativy a snahy o to, aby se tohle podařilo. A proč se nám to nedaří?
To je skoro teď jak u státnic. Ale pokusím se zodpovědět, zároveň se opravdu necítím být v tomhle odborníkem. Jedno z těch vysvětlení může být, že mezi vyspělými zeměmi a naše školy mají poměrně velkou míru autonomie. To znamená samostatnosti, ale zároveň se s tím pojí, že český ředitel je extrémně zatížený vším, co musí dělat. Od střechy po jídelnu a také tu výuku a učitele a právní věci a podobně. A když jsme se třeba bavili s paní ředitelkou na Islandu, tak ta opravdu byla pouze tím, ne pouze, ale byla tím lídrem pedagogického procesu a o ostatní věci se staral někdo jiný. A to znamená, ti naši ředitele mají vysokou míru svobody, ale nízkou míru podpory, což je něco, co se tady dlouhodobě nepodařilo. Ministerstvo školství se strategií 2030 plus přišlo se zavedením takzvaného středního článku, což by mohlo být právě něco, co těm ředitelům pomáhá mít uvolněné ruce na to, co po nich doopravdy chceme. Ale to bude jenom jedna část té odpovědi a ta odpověď bude určitě širší a přiznám se, že ty další aspekty teď z hlavy nedám, zvlášť ne po dnešních 6 odučených hodinách. Já se omlouvám, že vás takhle trápím, ale když zůstanu u toho Islandu, tak to znamená, že ten ředitel tam funguje jako nějaký člověk, který dohlíží na to, jak se jako učí a snaží se ty svoje jako učitele dál vzdělávat. Dává jim, já myslím, že to hlavní slovo je ta podpora. Podpora a prostor pomáhá, vybírá ten tým a snaží se o to, aby ten tým dobře fungoval a snaží se těm svým učitelům zajišťovat různé další vzdělávání a podobně. Stará se o ty děti. Pro mě bylo fascinující, že jsme tam šli po škole, která měla 600, poměrně velká škola a každé to dítě, které jsme potkali, tak ten ředitel oslovil jménem. A to znamená, ten ředitel opravdu Věděl, co se děje, znal ty děti. Asi jsou čeští ředitelé, kteří to takhle mají. Já si nedokážu představit, že bych třeba tohle zvládnul. Možná u nějakých nadaných nebo vyčnívajících studentů, ano. A poslední otázka na závěr, jak vy jako učitel se v současnosti cítíte, poněvadž ti učitelé často si stěžovali na to, že si jich jako společnost neváží, že mají nízký plat, že nemají takovou vážnost ve společnosti. Změnilo se to nebo opravdu to ještě zůstává? Změnilo se to. Možná ten ilustrativní příklad je i v tom, že si nějakého učitele pozvete do Blesk podcastu, protože kdybychom se podívali 10 let zpátky, tak málo která redakce měla někoho, kdo by se třeba o školství zajímal. V současnosti většina redakcí má 1-2 lidi třeba na školství. Vy jste zmínil tu otázku platů, která je dobré asi říct o té minulé vládě, že zajistila růst platů, který byl poměrně výrazný. I tak český učitel nedosahuje na nedosahuje dobrého srovnání se svými kolegy právě z těch ostatních vyspělých států. A myslím si, že i to učitelské sebevědomí se u nás zvedá a snad tím, že ukazujeme více ty dobré příklady, které tady máme. A já jsem přesvědčen o tom, že je tady máme a že máme nejenom v Praze a na soukromých školách, jak to někdy možná vypadá, ale že máme opravdu po celé republice od Karlovarského po Moravskoslezský kraj. A myslím si, že to je i tou dobou covidu. Náš pan ředitel řekl takovou kouzelnou větu, že zavřením škol se školy vlastně otevřely. Protože ti rodiče mnohem víc viděli, co jako učitelé děláme, co se v těch hodinách děje. A popravdě my jsme taky viděli víc, což ne vždycky bylo asi dobře, ale do těch domácností. A došlo tam k nějakému mnohem většímu porozumění mezi tou rodičovskou a učitelskou společností.
Tak doufejme, že covid nedostane, ale že to zbližování ještě bude pokračovat. Já moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu. Pokud, milí diváci, vás zaujal ten náš dnešní rozhovor a chtěli byste se třeba dozvědět něco víc o učitelích, tak doporučuji podcast Hovory z kabinetu, který vede můj dnešní host Daniel Pražák. Díky za pozvání. A vám děkuji, že jste nás doposlouchali, dokoukali a zeptejte se doma, jak učí učitel a co povídá. Mějte se fajn.